pátek 8. března jsme si připomněli Mezinárodní den žen. Svátek vznikl před 114 lety ve Spojených státech v New Yorku, odkud se rozšířil. Jako mezinárodní byl Organizací spojených národů uznán v roce 1977. U nás je to od roku 2004 významný den, který ten, kdo chce, slaví každoročně. No když je hudba, když se tancuje a lidi jsou veselí, tak to je úplně super. Nějaký zpívání, tancování, prostě to, co lidi baví, co jim vlije optimismus do krve a to, co je potěší. Slaví to můj muž, a jako, ale že vždycky dostanu kytku nebo dostanu bomboniéru nebo něco takového. A jo, já myslím, že to je hezký svátek. Městská část Praha 13 připravila při té příležitosti oslavu ve Spolkovém domě. Pozvány byly všechny kluby seniorů, včetně členek klubu virtuálního. Já vím, že to bylo v minulosti zprofanovaný svátek, ale já si myslím, že je dobré dát ženě kytičku. My to pořádáme zejména pro kluby seniorů. O to víc, čím je žena starší, tak má někdy pocit, že už je nepotřebná a podobně, a my chceme dát najevo právě i našim seniorkám, že si jich vážíme. V tom se současné oslavy liší od těch, které ještě za normalizace pořádaly velké socialistické organizace. Přitom společnost se opravdu někdy chová, jako by ženy seniorského věku byly neviditelné. Ale celkem jsem ráda, že se MDŽ vrací. Já jsem tento týden, musím poznat, už přiznat na třetí oslavě. A ještě večer jdeme s děvčatama. A je to pro všechny ženy, není to jenom třeba pro matky, nebo tak, nebo pro staré, nebo pro mladé. Ráda, protože si to pamatuju už leta letoucí, takže jsme na to zvyklí, my, starší generace. Duo A proč ne hrálo k tanci i poslechu a parket nezl dlouho prázdnotou. Jen těch mužských na něm tančilo po skrovnu. Ono jich velmi málo přišlo. Ženy totiž početně vedou ve všech klubech.